Cosa avrei le cinque? Osmé místo, průběžném pořadí, to je po včerejšku, uvidíme, před nimi je právě teď jejich pokus, předposlední útok soutěži žen, na startový čáře jsou připraveny kikinky Nové Dvory. Závodnice na místa, s jednou kikinou, připravte se, pozor. Ty mama. Nestávej to, toč to tam. Rychle, vůbec to nevadí. Ok, jdem. Bílá ruka na hlavu rozhodčí, znamená, že je to platný, ne? Levý terč. Koš drží. Levý terč, 34,65. Celkový čas, 35,79.